Ukážeš jenom tu osmičku? Hej, jak včera, ne? My jsme, to byste nezachápali. My jsme včera no, ukáž šli, tu osminku ještě. a ti Francouzi byli na tom balkoně a oni stáli na tom, ne? A oni stáli na těch schodech a ty to musela pískat flashback a oni se zastavili takhle, ne? Normálně a já tam jdu, já se do nich mám narazila a oni obě plesk a jdeme. A on, no tak to se špiči. A ona se tak podívala tak pěkně. A ona, ono to bojíš říct, že ono, tak jako úplně ne. Já no tak to chce. A ona hodně rozpůjila hodně. A ona jednou, ona. Prostě by to dáme na YouTube. A úplně tak Nemám boty! Nemám boty! Jo, jasně, já jsem. Říká se Javor. Javor! Říká se Javor. Čus, nazar. Čau. Počkejte, ne. Oni si jdou ještě podívat na sebe, vypadá. To je normální, jo. Jak vypadáš? No asi jo. Ještě to vypni, ne?